Před námi ještě třetí kolo, kdy budou nastupovat závodníci z Itálie Mercury a z týmu Azerbajdžánu Husejno. Ale de facto to bylo jen Černošovsko. Tak jak už jsem říkal, v tuto chvíli nastoupil sice třetí závodník jak z Itálie, tak i z Azerbajdžánu Husejno a Mercury. Mercury, italský závodník na bělé šerpě. Husejnov na šerpě červené, ale de facto v tuto chvíli už je rozhodnuto, že mistry světa se stávají Azerbajdžáni. Uchránit aspoň čest italského týmu, ale oba závodníci se teď válejí po zemi a žádné body z toho nebudou. Tohoto zápasu přijde slavnostní vyhlášení, kdy vyhlásíme výsledky jak kategorie kata tým muži, kata tým kumite tým muži, kumite tým ženy, tak i kategorie kata muži stylu Shotokan. Takže zůstaňte určitě u obrazovek, fanděte ať už Azerbajdžánu nebo Itálii. A za chviličku bude slavnostní nástup a vyhlášení výsledků prvního dne mistrovství světa karate VKC 2011 tady v Liberci pod záštitou generálního partnera Mladé fronty dnes. Azerbajdžánský tým opět povolil závodníka z Itálie. Ale nakonec rozhodčí nebudou rozhodovat ve prospěch azerbajdžánského závodníka Husejnova. Minuta 40 vteřin do konce třetího zápasu. V tuto chvíli už je rozhodnuto pro azerbajdžánský tým, že se stali mistry světa. Na druhém místě je tedy tým Itálie. Dlouhý kop Mavašigery otočil od zápasníka z Itálie. Mercurio nebyl nakonec hodnocen a vyhodnotili bod pro azerbajdžánského závodníka Husejnova. Stav je tedy v tuto chvíli 2-1 a zbývá nám minuta 20 do konce. Vyslovně jenom vyčkává, čeká, i když no, nečekaně vypálil techniku Kizame Tsuki. Takže spíše bych to nazval, že blafuje, vypadá, že už je neaktivní, ale stále je tady ve střehu, nechce to podcenit, i když, jak už jsem říkal, je rozhodnuto. Tohle nebylo hodnocené. Na zápasu o titul mistra světa mezi zápasníky Husejnovem z Azerbajdžánu a mezi Mercury z týmu Itálie. Azerbajdžánský závodník se trošku rozčiluje tím, že byl chycen italským závodníkem Mercurym do klinče a vytáhl mu de facto karategi až z podpásku. Thank you.
Máme tady konec mistrovství světa karate VKC pro dnešní den, pro kategorie. Krásný výskok, krásná otočka, Kokura Mavšigary ve výskoku od Husteinová. Je škoda, že se teda závodník netrefil, risknul to, zkusil to, de facto už mu nic nejde, tady poslední 6 vteřin, možná to zkusí ještě jednou. Ne, neskončí, tady konec zápasu. Je tady konec zápasu a Azerbajdžán se stává mistry světa. Je tady konec zápasu o titulu mistra světa v kategorii kumite tým muži, kdy se mistry světa stává tým Azerbajdžánu. Takže zůstaňte tady s námi, za malinkou kolečku se nám obejdeme.